Co se dnes naučíme? Práci se vstupním polem a funkci když. Dnešní zadání. Sestrojte graf funkce fx, která je dána předpisem níže. Jak už jsem vám prozradil, tak dnes budeme pracovat s funkcí když a se vstupním polem. Abych vám připomněl z úvodního seznámení z prostředí GeoGebry, tak jsem se rozhodl, že vám ukáži, kde najdete funkci když a její syntaxi. Funkci když najdete v nápovědě dole v pravém rohu. Rozklikneme šipku a zobrazí se nám nápověda. Zde nalezneme vše, co GeoGebra nabízí. Rozklikneme logické a zde nalezneme funkci když. Když klikneme na tuto funkci, zobrazí se nám syntaxe. Dvakrát klikneme na funkci když. Když se nám zobrazí ve vstupním poli. A můžeme pokračovat v příkazu. X je menší než -2, pak fx se rovná x na druhou. Vložíme znovu funkci když. Když x je větší nebo rovno než -2 a menší nebo rovno než 1, pak fx se rovná 4. A když ne, tak fx se rovná 5 minus x. Doplníme závorky a zmáčkneme Enter. Co se stalo? Zobrazila se nám požadovaná funkce, aby se nám to více líbilo. Tak změníme barvu grafu. Funkce. Označíme funkci, klikneme pravým tlačítkem myši, vlastnosti, záložka barvy a zde zvolíme barvu. V záložce styl ještě můžeme změnit tloušťku a další věci.